Michal Dalecký. Děkuji. Já jsem vám něco rovnou přinesl. Já jsem vám přinesl desky naší kapely Bombardák. Děkuji. Ty desky se jmenují Čtvrtek a Pátek. No my máme takový koncept... Pondělí a středa kde? My máme pět desek a tady ke konci jsme si trošku jako vymysleli, že právě máme zelenou, která se jmenuje Čtvrtek, takže jako zelený čtvrtek. Aha. A máme černý jako, a ta se jmenuje Pátek, jako černý pátek. A teď příští rok budeme natáčet další desku, a takže logicky by se měla jmenovat Sobota. A nebude bílá? Měla by být bílá, ale řekli jsme, že by to bylo moc jednoduché, že by se jmenovala ta deska Luděk. Tu je to trošku už za hranu, ale proč ne, tak všechny děti mají rádi toho, že Radovanovi Radovánky. Jo. Večerníček, kde to právě daboval Luděk Sobota. Ne, já myslím, že když deska Sobota, tak Luděk. Sobotní deska, to je jasný. Michal Dalecký, herec, teďko tady aktuálně hrajete ve filmu Promlčeno, my se můžeme pojat na ukázku a taky na ukázku z dalších několika filmů. Hodně toho nahrál. Krátkou ukázku, 15-minutovou. Zavolá, slíbil to. Já už toho v životě slíbil. A když budete s mojí prací spokojen, řekněte to prosím kamarádům, známým, všem vašim. Myslím Romu. Darem. Janda Veselý dál podniká a Dorf je po smrti. V base spáchal sebevraždu. Dorf je mrtvý. Takže abychom si to ujasnili. Chcete po mně, abych se v přestrojení vplížil do budovy Medigarantu a našel tam nějaký papíry? Víc na hlas to nejde. Nazdar, Žižo. Dobrý den. Co žereš? Domácí housky a čerstvě nadojeným rukom. Jenom lehká svačina, to je teď takový trend. Mě neříkej, že nejseš teplej. Jenom pár z rolí. Teď aktuálně je ten film Promlčeno, ale asi nejslavnější je Žížela, ne? Asistent Tondy Blaníka. To asi jo, ano. No, film Promlčeno má premiéru 28. dubna a tam jsem asistent v rozhlase, nebo asistent jsem technik v rozhlase, takže jenom ten, co tam právě výjíždí, jenom ty šavle. Jakoby. Já to viděla, je to dobrý. Jakoby. Jo, je to bezvadná jako detektivka, která je dobře zamotaná, že já, když jsem to čet, tak jako, a pak jsem to i viděl, právě jsem něco člověk jako ví, jo, to v tom se orientuju, tak tohle je padouch, pak počkat, tak jsem se dozvěděl jinou informaci, jsem úplně zmatený, nějak si to, furt se to každých, řekněme, 15 minut se člověk jako ztratí v tom, co se vlastně děje, což je... A to je asi pro herce blbý, ne, když se každých 15 minut ztratí ve scénáři. Ne, to je jako, já jsem... Věděl jsem, co hraju já, ale... Jo, takhle. Takhle, ale jako v rámci toho příběhu toho diváka, jako je hrozně. Ale ano, je pravda, že teda jsem jako asi nejznámější jako ten Žížela, no. To mě jako... No, většina lidí vlastně neví ani, jak se jmenuju. Všichni mě posluhují jenom pane Žíželo. Ale je hezký, že řeknou to pane Žíželo. No, to jo, tak jako nejznámější, nebo pro mě největší jako sranda je, že když jsem... Táhnul kočárek se svým synem, tak tady na náplavce a rval jsem to do té lodi prostě a teď tam přišel pán, vy se s tím trápíte, můžu vám pomoct, pane Žíželo? Jak na to reagujete? Ne, dobře, tak jako... Jasně, pomožte, děkuji. No, ne. Žížela, děkuji. No, to ne, ale prostě pak já řeknu, když jinak já jsem Michal Dalecký. Jo, takhle. Se jako připomenu, ale je to zbytečný, protože většinou se ozve jenom pozdravujte Tondu Blaníka. Takže vlastně už vůbec já jsem úplně mimo. Jo, takhle. No a tak to byl nečekaný internetový hit. Jo. Čekali jste to, že to bude až takovýhle úspěch? Ne, to nečekal vůbec nikdo. To bylo úplně bizarní, že vlastně na začátku měl prostě... Marek Najbrt a Milan Kuchyňka prostě takovouhle jako myšlenku, tak to prostě uskutečnili a náhodou jsem moderoval v Brně jeden festival Brněnská 16, kde tam Marek Najbrt byl s Kateřinou Oujezdskou a nabídli mě tohleto. Tak já jsem řekl, jasně, to bude bezva. A tak to nějak jako vznikalo postupně, až se z toho stalo tohleto, co z toho je. Takže dobrý. Měla babička strach, že vás zavřou. To jo, to měla, no. Jo? No, tak jako vždycky, když jí to
naši na tom internetu jako pustili, tak jako se bála právě z té staré gardy, z té staré doby, kdy prostě bylo nebezpečné cokoliv říkat, tak jako se mě furt říkala, prosím tě, já nezavřou tě, Michálku. Říkám, babi, ne, už je to jinak. Už to není tak jednoduchý. No ale vy jste se dostali hodně do kontaktu s lidmi, já vím, že jste zkoušeli, že by Tonda Blaník kandidoval. A scháněli jste kolik? 50 tisíc podpisů? Myslím, že to je 50 tisíc podpisů, člověk musí jako sehnat, aby se mohl stát kandidátem na prezidenta. Jak to šlo? No a to jsme scháněli jako velmi jednoduše. Tak zrovna v tom období, kdy se natáčel film Prezident Blaník, byla kauza, že se strašně zdražilo máslo. To se teď vrací. Stálo nějakých 50 korun nebo co. A udělal se for, že jako kdo nám podepíše tu kandidátku nebo tuhle, jak se tomu říká, prostě ten listinu, tak dostane máslo. Ale nakoupili se ty z toho hotelu. To znamená ty malinký máslíčka, na kterých se nalepilo prostě Prezident Blaník, jo. Ale to bylo hodně zvláštní, že jsme takhle chodili po Národní třídě, po Karlově náměstí a hodně lidí přicházelo hlavně kvůli tomu máslu. Takže vy jste si kupovali lidi za máslo? Přesně tak. To bylo vlastně... Tak oblihy nebylo. To ne. Tohle bylo levnější rozhodně. Za malinký másličko podpis. To je dobrý věc. To byl koncept prostě toho Blaníka, že si všechno koupí, že všechno se dá koupit. Že? A což je pravda. Vás nenapadlo někdy pokusit vstup do politiky? Ne. To já bych se asi zbláznil. Ne. Proč? Ne, bych to asi nedokázal ve smyslu tohohle z toho jako ustát jako a odpovídat správně a nebo něco tohle. No, jako musíte umět jako odpovědět, když budete nějaký, budu takhle politik a vy mě budete dávat prostě otázky, co jste dělal tamhle, prostě to dělal tohle z toho. No, jako já bych vám to jako, tak slušně bych vám to řekl, jako vy, když máte tu červenou, se vám rozsvítí, tak začnete mluvit slušně, jako vždycky, jako jo, ale pravda je taková, uvnitř vás to bubla. No jasně, my jsme to chtěli prosadit, ale tenhle ten debil prostě jako to nechtěl, jako jo, tak jako nemůžeme ho svázat a aby to podepsal. No. Jo, takže politiku prostě ne. Ne, to bych nepřežil. Chápu. Mě zaujalo, vy jste se taky k herectví dostával docela zajímavou cestou přes stavební průmyslovku. Přesně tak, stavební škola ve Vysokém Mýtě. A vy jste máte taky prý. Já mám stavební průmyslovku, jste spolužák v zásadě, akorát v každém jiném městě. A co máte za obor? Já jsem pozemní stavitelství. Tak to byla, ve Vysokém Mýtě byla velká rivalita, to znamená, vy stavíte ty domky. Ano. Když to já mám vodní a vodohospodářské stavby. Že já vy mi kolem toho uděláte jezírko, jo? Ne, já vám tam jako přivedu tu vodu a odvedu vám ty splašky. Jako. A potom vám tam udělám ještě úpravu. Já nepotřeboval jsem zvyklý z Antarktidy. No, jasně. Vy si to dáte do sáčku a pak to odnesete k sousedu. Tak. Jo. A vodu nepotřebuju, se umeju ve sněhu. Jo. Takže takhle to, to je. A co vám se stalo? Jako proč stavební průmyslovka? Mně se to vždycky, jako takhle. Takhle. Bo vždycky, a teď fakt, vážně. Dobře. Bo vždycky jsem chtěl být jako herec, ale líbilo se mi jakoby to stavitelství. Že otec dělal ve stavitelství a prostě tak jako mě to tak stejně jako přitahovalo a nechtěl jsem jít na konzervatoř a prostě udělat si něco, jakoby ano, zase podobně jako pro babičku, udělat si ten základ. Jo, a už vidíte ten náznak v té stavební škole, jako základ a na tom stavět. No a mě jako, mě to bavilo a mě bavilo rýsovat, teda to jako. To je skvělá věc. To bylo ještě to obrovský prkno a prostě to tam celý víkend člověk prorýsoval. A bylo to jako dobrý období, že člověk jako se hrozně prokousal tím posloucháním, jako poslouchat muziku a tak. To teď už jako v rámci Spotify těch věcí, to člověk jako profrkne ani toto. To jsem se úplně do toho ponořil, třeba jako Sepultura, deska Roots nebo Metallica, Reload, to jsem úplně věděl, všechno vím. Teď jsem to nedávno si to jako vytáhl a pustil jsem si to a přesně jsem věděl, co je další písnička. Jako. Ne, pravda je, že jestli se chcete něco dozvědět o hudbě nebo sníte o kariéře třeba hudebního publicisty, stavební průmyslovka, ideální škola. Přesně. Myslím, že je úplně nejlepší, protože tam jediný, co se naučíte, je teda ta poslouchat hudbu. Ne, tak asi jsem se něco naučil, ale už jsem to zapomněl. Něco byste dokázal třeba? Ne, to vůbec, jako, nevím nic, to se okamžitě zapomněl. Jo. A do toho tam paralelně tedy byly ochotnické spolky, jako tkáně třeba? Jo, to jsme měli v Holicích, jsem dělal s ochotníkama, tam jsem se seznámil
s kamarádama Vlado Hladíkem a Michalem a Mládkem. A my jsme jako, protože myslím, že Vladův otec dělal právě v kulturáku, takže nám tam, že jako si tam můžeme udělat výstavu. A my říkali, jasně, tak samozřejmě, já nevím, kolik mě bylo, třeba 15 let, jasně, to bude super, nějak se musíme ale jmenovat nějaká jako umělecká skupina, kluci. Jo, jo, jo. A tak Vlado ještě dělal tu věc, že on jako pracoval ve fabrice, která vyráběla tkaničky. Takže přinesl obrovský klub těch tkaniček, který jsme tam jako takhle rozvěsili jenom. To bylo celý a takže budeme umělecká skupina tkáně. Jako úplnej nesmysl, samozřejmě nesmysl, ale jako v těch 15 má člověk pocit, že jako dělá velký umění, nebo prostě... No, kdybyste vydrželi, mohlo z vás být z toho ven. Přesně. No, ale jako dobrý, tak to bylo takový období jako zajímavý. A tam vás to chytlo k tomu herectví, chápu správně. No, nějakým způsobem, přesně. Jako... A to bylo potom, co jste se pokoušel být profesionálním skejťákem, nebo před? Jo, to jsem se chtěl být profesionálním skejťákem, to ani nevím. No tak možná jednou jsem to někde řekl. Asi. Ne, tak jako přitahovalo mě to, tak to bylo nějaký ty, to tak... byly devadesátky prostě, nebo rok 2000. Tak to bylo prostě, všichni chtěli být skejtaři, jak se rozdělovalo, kdo opravdu jezdí na skejtu a kdo byl jenom takový nosič, se říkalo. To znamená, že jako na tom nejezdí, ale ten skate má, jenom ho nosí. Jako, aby jako zapad. A vy jste byl nosič nebo... Ne, já jsem neměl ani ten skate. To se blbě dělá kariéra na skejtu. Já jsem byl takový ten, co chce být skejťák, ale má jako ty obrovský volný kalhoty, boty od Vietnamců a nemá prostě skate, ale jako nevadilo mě to. Ne, to často nevadí. Ani těm kámošům to nevadilo, který měli ty značkový v oblečení, ale jim to taky nevadilo. Asi jsem je zaujal nějak jinak. Čím pak asi? Nevím, asi tím, že jsem hodnej, nebo nevím. Jo, tím člověk v tomto věku zaujme hodně. Přesně. Ale vy jste hodně směřoval k muzice, když už jste tehdy měl rockové kapely. Teda já jsem našel, že jste začínal, že jste měl hezký hudební vývoj, že to začínalo s tou sérií Desek šmoulů, pak přišli Two Unlimited, jo, jo. A pak Nirvana. No, to tak to prostě jsem v těch 12 poslouchal prostě to, co jelo v ESU. To znamená Two Unlimited a tyhle ty v podstatě hrůzy. No a pak Segra odjela do Anglie jako au pair. A přivezla mě prostě desku Nirvány In Utero, jako jo, v děloze. A to je úplně neuvěřitelná deska, já jsem se toho úplně padnul. Říkám, no tak to je rozhodně, to chci dělat, něco takovýhleho. To mě úplně rozsekalo, to jsem okamžitě věděl všechno z toho obalu, všechny ty písničky a to mě úplně rozsekalo. Jsem okamžitě pochopil, že Two Unlimited je špatná volba. Všechno to, co je jako umělohmotný bicí jsou špatně, jako. Ano. A všechno, co je prostě analogový, je správně. Takže jste popadl kytaru? No, nějaký způsob, popadl jsem... A hurá do dělohy. Taťko, přesně. Táta měl nějakou kytaru, tak na to jsem se naučil prostě Dianu. A... Není takže jsem byl nirvána velká ještě. Nirvána, jako. Pak mě koupil k 15 jako normální španělku a pak elektriku. A to jsem prostě si koupil prostě nějaký hrůzostrašný zkreslení. To bylo DODčko, Distortion, prostě to je hrozná krabička, digitálně hrůzostrašný prostě ječák. Ale prostě nic jiného, jako já, ne, jako na bosácký Distortion krabičku jsem neměl, takže jsem byl prostě DODčko hnusný, ale byl jsem dobrý. Takže jsme založili s tím Vladem právě, co jsme udělali tkáně, jako kapelu Eye for an Eye, tak to je jako prostě jsme jako existovali, pak jsem byl taky jako v divadle Na provázku, takže tam jsme párkrát hráli, tam jsem se seznámil s Honzou Zrzavým, který měl kapelu Meteor z Prahy a ty hráli vždycky po představení, co dělal Vladimír Morávek, to měl nějakou trilogii Perverze v Čechách a vždycky tam hráli hity 60. let, tak s nima jsem hrál. No a pak tam jsem se potkal s Jirkou Jelínkem, se kterým máme právě Bombardiáka. A to nás oslovili Indies, ať hrajeme písničky jiných kapel jako dětský a to jsme řekli, že ne. Že jim uděláme vlastní tvorbu a vlastní desku. Mi řekli jo. A od toho už to bude 10 let, co jsme jako kapela Bombardiák ještě s Filipem Nebřenským. A prostě hrajeme písničky a hrajeme taky krátké písničky.
Že ty jsou jak jako krátký? Dvouminutový. Všechny jsou dvouminutový a minutový. Do vaší písničky se vejdou po novojavorskému 4. No právě. To je nejlepší, jako, protože Žíž, už je všechno. Tady 21 skladeb. No a tady je 20. My každou desku má o jednu víc, takže příští deska má být 22 písní. No. Takže máme do února co dělat. Jako. Máme zatím 3. No a mě třeba říct, že jsi taky hrával v Kašpárku v Rolíku. Jak se člověk dostane od Distortion, Nirvány, Sepultury k Bombardiáku, což je pro děti a dospělé? No vlastně stejně, protože my si vlastně z těch žánrů děláme srandu, jako jo, že prostě tam jsou punkové písničky a děláme si z toho žánru hrozně srandu, jako nás to jako přitahuje si dělat tu srandu a tu ironii. Jo, my hodně jezdíme autem na koncerty, takže posloucháme prostě country rádio a tyhle ty věci a teď to jako Pardon. Rozebíráme. Ježíš, ty texty, co to je, jako teď oni si protiřečej, jako ty víš, já vím, ano, slunce zapadá, i když vychází a člověk neví, o co jde, jo. Tak z toho si pak jako děláme, jako sranduje jako hudebně, že tam jsou právě punkový písničky, country písničky a nebo takový ty krleš a tyhle ty věci a nás to jako hrozně baví si z toho dělat srandu. A jako z toho všeho, jako z toho hudebního žánru. Jako. A Český rozhlas jste zkoušeli poslouchat? Jo, tak já bych. Možná byste měli rychle víc než 3 písničky na novou desku. Ne, tak to je ten, třeba já osobně poslouchám Český rozhlas Plus, ale jinak jako večer, když takhle se vracíme, tak to se poslouchá jenom country rádio, anebo Frekvence 1, nebo tyhle sty, kde jedou potom večer takový echt pecky, který jsou prostě jako velký bizár. Jako. A to nás jako fakt jako zajímá v tom smyslu, jako ježiš, jak je to možný. No je to možný, ale tak. A přišli jste na to, jak je to možný? Ne, nepřišli ne. jsme na to, jenom se tomu jako bavíme, smějeme se a pak furt ladíme někam dál, ale jako to nevadí vůbec. Jako. A pak si samozřejmě nám tady vyroste ta třetí ruka, která nám klepe. Jo, Míšo, Jirko, Filipe, krásně jsme udělali tu naší desku, my jsme nejlepší. Přitom to není pravda, že jo? Vy máte dvě děti? Dvě děti, no. Mám dva. Testujete to na nich? Jo, ty to vždycky tak... Testováno jako, na dětech, jo? Jo, ty to jako poslouchaj, pak má jako určitý období, kdy my hodně posloucháme v autě jako věci, jako různý jako poslouchací pohádky a tyhle ty dramatizace. A pak někdy prostě už sednou do auta a začnou říkat, hlavně tati, nepouštěj Bombardiáka. Tak to je jako pak jako, protože když natočíte desku, tak to vlastně člověk poslouchá všude, že to chce slyšet v každém repráku, aby věděl, jestli to je dobrý nebo špatný, jako jestli se to dá ještě vylepšit nebo ne. A tak pak to je právě takhle, se to dostane do téhle fáze, hlavně to nepouštěj. Jo. Někdy se to stane, teď už si říkám, že už mým dětem je 8 a 5 a už začínám jako pociťovat jako stáří anebo jejich jako dospívání jako nějakým způsobem, že začínají říkat, když někam jdeme do společnosti, tak mě začne třeba starší toho říkat, hlavně nebuď vtipnej. Má nějaké vlastně špatné zkušenosti? Ne, tak jako nemá rád to trapno, že jo, já mám jako rád si dělat jako z někoho jako srandu a je to jako nahraj. Nemám rád trapno jako to syrový trapno, ano. Ale jako jemně a to prostě nějak to vycejtí a není mu to příjemný, no. Což chápu a snažím se to respektovat a někdy to nevydržím. A kam ho vodíte, že ho takhle vystavíte? Ne, tak jdeme takhle jako k kamarádům, jako to k jeho kamarádům? Ne, tak jako třeba i k mým kamarádům, jako tak jdeme a prostě jenom... A vy žertujete? No. A on to nelibě nese a pak z toho... No jako, když je takhle tamhle mimo, tak mu to je jedno, ale když je vedle mě a teď čeká, než já se vypovídám, aby jsme se posunuli o kus dál. Tak jako nechce být u toho, no. Což je jako normální, nebo jako chápu to, respektuju to. Takže raději nechodíte do společnosti, aby si... Přesně, tak raději jsem doma a koupil jsem si Xbox, no. Tak ti hlavně nedělej fóry. No ale tak zas moc nechápu vašeho syna, když sám o sobě říkáte, že jste trošku nudnej. To jsem nudnej, jo. Jako, tak já nepiju alkohol, nepiju kafe. Jako... Čaj jste zkusil? Čaj jsem zkusil, já mám rád teda ty obyčejný jako pikviky a téka. Jako obyčejný jahodovej třeba, nebo ten jako love, to je pro mě. To je ranní slast, to je přesně. Tyhle, to už je na mě moc těžký. Jednou mě to na Bohémě dával a to bylo na mě moc těžký. To jsou na mě moc těžký čaj. Jako. Pikviky, jo. Jste teda na tom tobogánu vzal špatnou zákrutu. Tam k tomu Jasmínu ještě bude dlouhá cesta. To je no to veliká. Já jsem v tomhle jsem jako pohodlný, že jako
jak se vždycky říká, jako měl bys vystoupit ze své komfortní zóny. No. Jo, tak jako tomu, jako rozumím tomu, ale zase na jednu stranu, proč asi se to jmenuje komfortní zóna? Protože mě je v tom dobře, tak prostě v tom zůstanu. Jo. Že v tomhle jsem nudnej, že jako moc to... Jako samozřejmě přitahovalo by mě jako někam takhle, jak je teda na té Antarktidě nebo v těch horách, kde tam nic není a jako to je jako super, to by mě přitahovalo, akorát, že je tam zima, já nemám rád zimu. Že kdybyste jela na poušť, tak jedu s váma, jako jo, ale jako... Tam je v noci taky zima, ale my jdem na Říp. No dobře, no tak to zkusím s váma, no. Nechcete jít s náma na Říp? No dobře, půjdu. Ale je to severní stezko a tam je zima. Dobře, tak to si budu muset koupit nějaký tepláky nebo něco. To byste měl zkusit. Mě ještě zajímalo, vy jste říkal, že má takové životní zásady, že se snažíte žít podle pravidel, což je hezký, ale že to máte dotažený až tak daleko, že třeba když srazíte vysokou autem, srdce nebo tak něco, jo, tak... Pak nemáte co jíst, ale zavoláte policii. Jo, že to nehodím do kufru, no to ne, no, tak jako jednou jsem takhle, tak už jsem toho víc, toho jsem toho srazil. Jako to... Já jsem četl jenom o tom srdci, ale... No tak stalo se, že prostě jako jsem jel a srazil jsem srdce, prostě, který bohužel to jakoby přežil, takže se odkulhal. Nebo jak to mám říct, no, odkulhal bokem. Není napsaný nekrolog, přežil. Jako, co máte dělat? Mám rozbitý auto, to musíte kvůli pojištění nahlásit na policii, že jo? Tak voláte na policii, blablabla, řeknete, jo, a teď je tady ještě tohleto, tenhle ten jako srnec, nebo co to je za zvíře, prostě tam jako, tam jsem se ani nešel podívat. A oni mi řeknou, no ale tak jestli máte jenom tohle, to my za váma nemusíme jet. Aha, dobře, tak a opravdu ta pojišťovna to zvládne. Jo, zvládne, dobře. Ale tady máte telefonní číslo, musíte zavolat myslivce. Říkám, cože, proč já mám volat myslivce, to musíte vy. Ne, to zavolejte vy toho myslivce. Říkám, aha, dobře, no tak jako, tak přece ho tady nenechám, ten tam jako, se tam plácá v tom křoví, ježiši, když jste... Dej do toho, tamhle v sedačkách děti, že jo, jako tam spěj, tak říkám, ježišmarja, dobře, tak tam zavolám. A teď tam bude, jo, dobrý den, co? No dobrý den, mě dala policie na vás číslo, já jsem srazil srnce tam a tam, já potřebuji, abyste tam přijel. Jo, tak já nemůžu přijet, my jsme na takový oslavě. Tak já zavolám Jardovi a já se vám ozvu, jo. Říkám, no dobře, tak jsem zvědav, jak dlouho to bude trvat. Za deset minut volá jiný pán a ten volá. No dobrý, já jsem dostal, tady Jarda nějaký. Já jsem volal, dostal číslo od tamtoho a tamtoho. Tak já vám chci říct, že já to číslo předávám dál. Tady je taky oslava. No, prostě nějaký důvod, prostě se všichni opili a tak. Pak už jsem to vzdal a prostě jsem odjel. Takže tohle ten srdce tam do dneška leží. Ne, no, oni měl jako schválně, správně měl přijet ten jako myslivec ho jako usmrtit, jenomže mezi tím tohle šílenou jako eskapádou ten srdce zemřel, že jo, takže to bylo jako zbytečný, jako tam jako já čekám, no, tak já jsem odjel, jsem to vzdal. To jsem nevydržel, protože jsem tam byl jako 40 minut, říkám, tak to nedám, to jako už musím, mám tady jako jiný potřeby za mnou, tak je trošku odvezu jinam. Takže jsem to jakoby, takhle, snažil jsem se to dodržet, ale nedodržel, takže jako... Ne, ale jinak, že je to morální život. Někde na vesnici, že jo? Mě taky zajímalo, jste říkal, že se nedíváte zásadně na televizi, že si raději pustíte YouTube s nějakým návodem, jako kutit. To jo, to mě baví. Tak krásná. Jak jsou ty prostě YouTubeři, tak jako jsou v Americe jako DIY, do it yourself, jako udělej si to sám, tak jsou takový, a který prostě vyrábějí stolky, nebo já nevím, jako... něco opravujou a dělají jako vychytávky, tak to mě na to baví se jako dívat a pak to zkouším ve svý dílně, ve svým, jak se říká, men's cave, jako mužské jeskyni, takže kterou jsem si vyrobil. Vy pohrdnete kvalitním televizním seriálem na nějaké televize, raději si pustíte, jak si udělat ptačí budku. Jako v podstatě jo, ale pak i samozřejmě mám Netflix a koukám se na všechno možný, jako to si tam jako odklikám takhle jako zvonečky, aby to na mě zazvonilo a hned se na to ten den podívám, jako kdy mě to cinkne, ale jako v tom volném čase, pokud si mám vybrat jako ano, kvalitní hollywoodský film a nějakýho týpka špinavýho, co něco vyrábí ze dřeva, tak si vezmu toho ze dřeva, jako. A tohle si odložím na jindy. Co jste naposledy kutil? No teď jsem, vyrobil jsem takovej stolek z takových velkých trámů, jakoby konferenční stolek, který byl jako vychytávka v tom, že vždycky se to udělá z takových velkých trámů, se prostě ty čtyři trámy dají dohromady, slepěji se šroubujou,
A pak k tomu dáte jako černý nohy, které jsou ze železa. Nějaký právě youtuber to udělal ze dřeva. Říkám, ježiš, no vidíš, to mě nenapadlo, tak jsem to zkusil také, protože neumím svářet. I když je to taky možná jako vystoupit ze svého komfortní zóny. Dostal jsem k Vánocům svářečku, nevím proč, ale... Tak třeba se naučím v tomto roce svářet a mohlo by to mě to někam posunout. Takže takhle a to je relax? Je to relax, no. Jako. Nebo jste zkoušel? Baví mě to. Golf? Ne, to mě nebaví. Mě jako sporty jako nebaví. Jako vůbec? Ne, mě to nebaví. Od té doby, co jste seknul s tím skejtem, tak nic. přesně. Jako nebaví mě to. Vy se nějak neudržujete sportovně? No tak cvičím, ale to se musím do toho jako strašně dokopat. To je strašná nechuť. To je úplně jako extrémní nechuť. Už toho hlas, to je dost patrný teda. Ten čas by na to byl, ale to je úplně jako... Já jsem jako byl jsem v dobrý kondici, protože jsem... Prostě mě se líbí herec Ryan Gosling, jo. A ten je hrozně hezky nabušený, má ty svaly hezky, říká, tyjo, to bych chtěl taky, jako. Tak jsem se do toho pustil, trošku jsem to měl. Jo. Byla taková kapka náznaku tam byla. Jenomže pak jsem se dostal do toho, že vlastně takhle jsem posiloval a začaly se mě ty endorfiny, ty emoce. Říkal, co to dělám, to je takový debil, prostě. Co to je? Tak jsem říkal, ne, to já furt nechci mít takovýhle emoce, nebo tohle, tak jsem to odložil. A moje ségra říkala, no co, aspoň jsi to trošku zkusil, jak teď zase nemusíš nějaký rok. Takže dobrý, já jsem spokojený. A přijde zase nějaký idol, že byste se takhle snažil, ne? Nevím, no tak jako nějaký způsobem se jako udržuju, tak trošku jako jsem tam něco zvednu každý den, nebo takhle. Jak říkám, pořídil jsem si ten Xbox, takže jako jo, řekl jsem si, když budu hrát a vždycky, když umřu, tak okamžitě musím dělat 10 kliků a 10 dřepů. Takže to dodržuju. A to se tak jako podaří. Takže musíte říct, jaký jste hráč. Špatnej. Jsem velmi špatnej. Jako. Takže jako dost makáte teďko. Docela jako jo, jako... No, takových 60 těch kliků a dřepů za ty 2 hodiny dám. To jde, jako. Takže stačí být špatný hráč a hned máte figuru, jak tak z něho filmu. V to doufám. Proto hrajete asi, ne? Přesně tak. Tak ať vám to dlouho vydrží. Já vám děkuji. Michal Dalecký.